We are compassion. We are determination. Overwatch je FPS střílečka na dva týmy, u které jsou hlavní předností samotní hrdinové. Ti jsou odlišní nejen schopnostmi, ale taky postavením ve společnosti, povahou a samozřejmě charakterem. A právě proto se dnes podíváme na Tracer. Ale nejdříve, jak Overwatch jede? Hraju na GeForce kartě od Nvidia a se hrou nemám jediný problém. Hra má navíc celkem pěkné možnosti nastavení grafiky, takže si zahraje snad úplně každý. A pokud Overwatch ještě nemáte, tak na českém Nvidia Facebooku bude soutěž o Overwatch sběratelku. Kterou, kdyby náhodou někdo z vás vyhrál, tak napište mi, nějak se domluvíme. Odkaz najdete v popisu videa. Ale teď už na hlavní hvězdu dnešního videa. Lena Oxton byla už od útlého věku energická a toužila po dobrodružství. Nikoho tak nepřekvapilo, že se dostala do testovacího programu Overwatch tehdy jako řadový agent. Její výsledky byly perfektní a netrvalo dlouho, než si toho všimli její nadřízení. Organizace Overwatch vytvářela spoustu nových technologií v boji proti nepřátelům a stíhačka Slipstream byla jeden z unikátních prototypů. Dosahovala neskutečných rychlostí a během boje se dokázala i teleportovat. Pilot musel být neskutečně schopný a odvážný a když se uvažovalo, kdo by měl takový stroj pilotovat, jako první jméno padla Lena Oxton, která si vysloužila přezdívku Tracer. Testovací let se ale nepovedl a při prvním skoku loď zmizela a Tracer taky. Nikdo nenašel žádné trosky a všichni předpokládali, že Slipstream havaroval a Tracer tragicky zemřela. A zas tak daleko od pravdy nebyli. Stav, ve kterém se Tracer nacházela po havárii, byl snad horší než samotná smrt. Její tělo se oprosilo od času vlivem chronální disasociace. Zkrátka existovala, ale nebyla. Mizela a objevovala se, někdy byla pryč celé týdny, aby se náhle objevila a nikdo nevěděl, co s tím. O její kondici se starali geniální vědci jako Angela Ziegler nebo Mei Ling Zhou, ale průlom nastal, až když se do léčby přidal superinteligentní opičák Winston. Ten strávil několik dní a nocí usilovnou prací, aby ve finále vytvořil chronální akcelerátor, který sloužil jako kotva a Tracer získala svou fyzickou podobu zpět. A nejen to. Díky tomuto zařízení byla vše jen nenormální. Mohla zrychlovat čas a skákat po bojišti, nebo čas zpomalit a dokonce vrátit. Tím se stala pro organizaci Overwatch jednou z nejúspěšnějších agentek. Po rozpadu společnosti Overwatch Tracer nepřestala bojovat proti bezpráví a stále je aktivní. Několik let po těchto událostech obdržela Tracer hovor od svého kamaráda Vincena, který svolával všechny agenty organizace Overwatch, protože si byl vědom velkého nebezpečí. Winston? Is that you, love? Oh, it's been too long. Yes. Yes, it has. Pár hodin poté se Tracer dostala do Anglie na King's Row, kde se snažila ochránit vůdce jménem Tekarta Mondata, kde se střetla s nebezpečným zabijákem a starou známou Widowmaker. To jste ale mohli vidět v oficiálních videích jménem Alive a Recall. Tak co? Líbilo se vám video?